Tak Kehy, dneska po třech porážkách, výhra za tři body, je to hodně důležitý na sebevědomí i v té situaci, jak je teď tým s Marotkou? Tak neskutečně důležitý tři body. Musíme si toho vážit, že jsme to dneska zvládli, to utkání z Boleslaví, který hrají velice dobře. A důležitý body do dalšího dění. Nebyla to dneska žádná přestřelka, ale to předpokládám, že jste si říkali v kabině, že v utkání s Boleslaví těch gólů nepadá tolik, že se musíte připravit na to, že vy jich prostě musíte dát víc a málo dostat. Tak my musíme začínat z dobrý obrany a asi tady nejsme úplně manžel, který by dával pět gólů, takže všechno začíná z dobrý obrany, což se nám dneska dařilo. Dobrá obrana a z toho jsme pak těžili šance a ty jsme naštěstí proměnili dneska. U té branky na 1-0 se byl zapletený ty, střílel si to tam na teč záměrně nebo byla štěstí, že to tam Machy prostě hodil? Já se přiznám, já jsem zavřel oči, hodil jsem to do chumlu a Machy tam výborně dojížděl do té brány a suprově to tečnu. Byl se ale u té vyrovnávací branky, tam ti hráč projel kolem mantinelu, bylo to špatně přečtený od tebe? Tak chtěl jsem ho trefit, což se moc nepodařilo, aspoň jsem ho zbrzdil. Nicméně špatně jsme to dobruslili a vznikla tam díra. Teď nás čeká ještě jeden zápas v Litvínově, ten je nám v tabulce docela blízko, to bude asi taky hodně důležitý. Tak jeden z těch nejdůležitějších zápasů nás čeká venku teď, takže já věřím, že to zvládneme. A následuje reprezentační pauza, už jsem se bavil o té Marotce, asi se na to teď trošičku těšíte, že si odpočinete. Zase jako nám ty pauzy moc neprospívají. No. Já bych osobně, kdybych to vzal za sebe, tak já bych radši hrál, no. ale můžeme zregenerovat, můžeme odpočinout a věřím, že se ještě zlepšíme v té pauze. Tak my radši koukáme jenom na to, jaký zápas budeme hrát, jo, protože samozřejmě každý to asi po očku sleduje, ale myslím si, že by nebylo dobré, abychom se na něco zaměřovali. Tady musíme hrát zápas od zápasu a jak už jsme si několikrát dokážeme hrát i s těma týmama, co jsou vysoko, dokážeme rvát body i jim, takže já bych neřekl, že bychom se soustředili, jestli dozadu nebo dopředu. Takže od toho spodku už máte docela rezervu, tam je to třeba na psychiku dobrý pocit? Já se přiznám, že ani nevím, jak moc velkou, ale říkám, no, jdeme zápas od zápasu, je to takový kliše, ale opravdu to tak je, musíme se soustředit prostě na každý utkání, co jdeme a my můžeme opravdu brát body úplně každému.